Krásné dobré ráno. Vítejte na velikonoční bohoslužbě. Dneska je velikonoční neděle a není to apríl, teda, když je dneska 1. dubna. Tak se to zajímavé teda skloubilo, ty dva svátky, ale neděle, víte, na Velikonocích, my všichni samozřejmě víme, že to datum nebo ta oslava je symbolické, že to datum je symbolické, že to nebylo zrovna přesně 1. dubna, kdy Pán Ježíš vstal z mrtvých, že to dneska už nedopočítáme. A každý rok oslavujeme Velikonoce v jiné datum, ale přesto věřím, že je dobré si to připomínat. A věřím, že si to můžeme v podstatě připomínat každý den a že to můžeme se z toho radovat každý den, ale že je dobré slavit Velikonoce, slavit Vánoce. Je trošku zvláštně se nám to mísí s těmi svátky jara a s těmi českými tradičními zvyky. A já bych to odlehčil, protože dneska je teda toho apríla, tak na odlehčenou, když jenom takovou historku, když byly naše děti menší, tak jedno z nich, já teď nebudu jmenovat, já ani nevím, který z nich to bylo, mě by mi pak vynadali zase, se tady občas použiju takhle. Tak jsme si tak říkali doma, ty Velikonoce, co se který ten den dělo, že jo, tak jsme si říkali, tak zelený čtvrtek, tak to byl Ježíš zatčen, v pátek byl ukřižován, v sobotu ležel v hrobě, v neděli vstal z mrtvých a v pondělí šel vyšupat Marii. To je takový krásný dětský pohled na věc, kdy v očích toho dítěte se to nějak neprotiřečí a nějak to nevadí, že se teda skloubit ty křesťanské Velikonoce a ty tradiční české Velikonoce. Já bych ale zahájil, víte, ta neděle to je ten vrchol, to je ta koruna, to je ta radost. To je ta radost Velikonoc, to je ten den, kdy Ježíš byl vzkříšen, stal z mrtvých, porazil smrt. Tak já bych přečetl z Marka 16, jenom než budeme pokračovat dál, co se stalo. Když uplynula sobota, Marie Magdalská, Marie matka Jakubova a Salome nakoupili vonné látky, aby přišli a pomazali ho. A časně ráno, prvního dne týdne, když vyšlo slunce, přicházeli k hrobce a říkali si, kdo nám odvalí kámen od vchodu do hrobky? A vzhlédli a vidí, že kámen je odvalen. Byl totiž velmi velký. Když vstoupili do hrobky, spatřili mládence sedícího po pravé straně, oděného bílým rouchem a vyděsili se. On pak jim řekl, neděste se, hledáte Ježíše Nazareckého, toho ukřižovaného. Byl vzkříšen z mrtvých, není tu. Hle místo, kam ho položili. Ale jděte a povězte jeho učedníkům i Petrovi. Jde před vámi do Galileje, tam ho spatříte, tak jak vám řekl. Vyšli a utekli od hrobky a zmocnilo se jich třesení a byli zcela bez sebe. A nikomu nic neřekli o tom, co zažili nebo se báli. Ráno prvního dne týdne, když Ježíš vstal, ukázal se nejprve Marii Magdalské, od níž kdysi vyhnal 7 démonů. Ona šla, oznámila to těm, kteří byli s ním a kteří teď plakali a truchlili. A oni, když uslyšeli, že opět žije a že ho spatřila, neuvěřili. Potom se v jiném způsobu ukázal dvěma dalšími z nich cestou, když šli na pole. A oni odešli a oznámili to ostatním, ale ani těm to neuvěřili. Nakonec se ukázal 11, když byli u stolu. Pokárali jich nevěru a tvrdost srdce, protože neuvěřili těm, kdo ho spatřili vzkříšeného z mrtvých. Tehdy uvěřili. A apoštol Pavel potom dodává, v době, kdy píše svůj dopis, tak do Korinta, tak tehdy ještě žili, ti lidé byli naživo, on tehdy tam dodává, že Ježíše po jeho vzkříšení vidělo 500 lidí a v tom dopise píše, mnozí z nich ještě žijí. V tu dobu, kdy píše ten dopis, tak říká, 500 lidí ho vidělo vzkříšeného z mrtvých a mnozí ještě žijí. Existují očití svědci. A věřím, že dodnes existují očití svědci toho, že Ježíš vstal z mrtvých. Dneska to už ani tehdy vlastně to nemůžeme pobírat úplně hlavou, ale já vám přeju dneska, abychom společně tady otevřeli srdce a abychom to uviděli a uslyšeli tím vnitřním zrakem, že Ježíš je vzkříšený a co to pro nás znamená.
Tak. Když jsme se domlouvali tady s pěveckým sborem, tak oni se ptali, jak dlouho budu kázat. Já jsem říkal 15 minut, ale říkal jsem, že musím upozornit, že u všech kazatelů vždycky minuta trvá trošku déle než u ostatních lidí. Takže aniž bych to plánoval, tak už jsem tady dal jedno kázání ještě jako bonus dopředu. Takže ale to je úžasné si to připomenout a podtrhnout, proč jsme tady dneska. Bychom se radovali z toho, že Ježíš vstal z mrtvých. A my dneska tady máme vzácnou návštěvu, vzácné hosty. Dneska nebude zpívat naše kapela, ale bude nám zpívat Gospel Generation. Bylo mi řečeno, že jsou trošku nervózní, protože běžně jich zpívá 100, že dneska je jenom 15. Ale já jsem říkal, to je dobrý, to by se vás sem nevešlo, to by se už nevešel někdo jiný, že? Vešlo, ale zabrali byste celou místnost, takže oni jsou tady v podstatě doma, takže úplně jako není na místě je tady vítat, tak vítáme vás u vás doma a těšíme se na to, že zažijeme takový ten gospel, takový ten živý, takovou tu živou bohoslužbu a v té velikonoční neděli, té neděli, kdy se celý svět dneska raduje, že Ježíš stal z mrtvých, se to náravně hodí, takže pojďme přivítat Gospel Generation. Já jsem slíbila zpěvákům, že neřeknu přeji vám krásný večer. Ale že řeknu dobré ráno, tak to zkusím. Je to pro nás trochu nezvyklý vystupovat takhle po ránu, ale už jsme tady byli před 2 lety, takže už jsme to jednou zažili a jde to. A věřím, že to jde dneska i v celých 17, nebo kolika jsme se dopočítali s tím, že jedna zpěvačka se rozhodla, že nespívá. Ona teda na mé ani nespívá, ale dneska ji počítáme, protože se počítá každý člověk. Gospel, gospelová hudba, je hudba, která nás asi převyšuje. A já možná tím, že se takhle potkáváme s různými lidmi v různých prostorech a zpíváme o Bohu, aniž bychom někdy možná tím textům plně rozuměli, protože jsme taková kombinace věřících, nevěřících, hledajících, prostě taková sebranka lidí, tak možná proto je pro nás gospel něco, co nás převyšuje, čeho bychom se rádi dotkli a co nás nějakým způsobem možná dává nám ideály do našeho života. Do života, který jinak by aspoň pro mě nedával smysl. A gospel je živá hudba, jak už řekl Standa. Hudba, která byla vytvořena proto, aby se zpívala v takových sálech, v kostelech, aby se zpívala z pódia pro lidi tam a z publika zase k nám zpátky. A nebudu dlouho váhat, protože bych ráda, abyste se hned na začátku k nám připojili. Máme pro vás připravených dneska 5+2 písně, takže není úplně čas se osmělovat. A hned bych vás ráda přizvala do písničky Lily in the Valley. Věřím, že budou i texty tady na plátně pro vás připraveny. První část je taková trošku složitější, ale určitě jsou tady hudebně zdatní, kteří se v tom třeba vyznají. A pak přijde část, kdy vám Péťa bude předzpívávat a vy budete opakovat, určitě to poznáte. Lily in the Valley. Thank you.
Tleskat, zpívat, takže můžete vstát, můžete tančit s námi, můžete si to s námi užít. Lord, you are good. Oh,
Vy jste tak úžasný publikum. I poránu, rozcvičku máme za sebou. Lord, you are good, pane, ty jsi dobrý. A hned po ní je písnička Glory, Glory, Hallelujah. Protože my už s vámi máme zkušenost a víme, jak moc dobré jste publikum. A jste pro každou špatnost, která je pro Boha. Tak bychom vás rádi naučili kousek jedné písně, která je pro nás taková snadná, lehká. A minule jsme taky dělali, že jsme se takhle jako rozdělili do tří skupin. Ty dvě jsou snadné, jedna, druhá. A ta třetí jsou muži. Takže zkuste jako si uvědomit, jestli jste tahle, a nebo jste muži, jo? Nemůžete patřit do dvou kategorií najednou. Teď možná Tomíka poprosím o nějaký tom. Ženy, soprány, jo, to jsou ty vyšší hlasy, krásný. Začátek je stejný, jo, takže se nemusíte bát. Začíná ta píseň, máte, možná to tam budete mít napsaný, Glory, Glory, Hallelujah. Glory, Glory, Glory. Ta písnička má dvě části, mě se neustále matlají dohromady. Glory, zpívejte, Luci. Takže budete zpívat. Glory, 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 hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Můžu si to zkusit i druhá sekce, protože pro tu to bude stejný, jo? Glory, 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 hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Pozor, vy to máte pořád dokola, takže vy se držte. Glory, hallelujah. A vy ve druhé části. Glory, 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 hallelujah. A opět zase jdu. Glory, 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 hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Takže vy musíte trefit jenom dva tóny, jo? Zkusíme si text. Ten je takový jako náročný. Ba. Ba. Ale je to rychle, pozor, je to pa, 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 pa. Ruska předzpívá ženy a já pojedu s chlapama, jo? Glory, glory, ba, ba. Glory, hallelujah. Zase dole. Legrace, teď už to bude rozložený akord, jo? Haleluja, haleluja, a muži, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. A soprány, to jste vy. Haleluja. Jo, vy máte největší radost, jo, Něra? Haleluja, haleluja, a soprány mají radost. Haleluja. Since I've laid my burdens down. Poslední větu všichni. Since I've laid my burdens down. Ještě jednou since I've
normálně nový gospelový sbor apoštolské církve Germinace. Pojďme si zkusit celou tuhle část a my vám pak zaspíváme začátek, ale druhé části si k nám přidáte. Hezky si hlídej alty tady. Jsou tvoji. Připraveni, muži, baba. Právě to druhá. Glory, glory, papa, glory, hallelujah, papa, glory, glory, papa, glory, hallelujah. Co hallelujah? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Já už jsem dneska marná. A vy tomu rozumíte víc jak já, tak to je paráda. Jdem na to. Myslet, o co v té písni jde. I'm a friend of God.
pojďte se zpívat s námi. Další píseň, kterou budeme zpívat.
everlasting God. Je to vlastně taková modlitba, která nám má připomínat to, že nikdy nejsme na nic sami a že s námi vždycky je Bůh. Everlasting God. Whom shall I be afraid? The Lord.
Hlasy, že to je boží dar. A musím pochválit paní vedoucí, protože není většího úspěchu, než když žák přeroste učitele. Takže i když ona trošku tápala dneska, tak ostatní netápali. Takže opravdu moc děkujeme, že jste teda vstali, že jste mezi nás přišli. Ještě uslyšíme minimálně další dvě písně dneska. Jsou tady Velikonoce a před 2000 zhruba lety se stala historická událost, která rozdělila historii lidstva na dvě části. My jsme teď tento týden jezdívali po opečovácích a jsme si přivezli dvě babičky a jednoho tady sympatického pána na bohoslužbu. A já jsem se tam vždycky ptal v těch pečovácích. Mimochodem, chudák Šárka to kázání už uslyší po čtvrté, protože budu kázat téměř to samý. A já jsem se tam vždycky ptal, kolikátého dneska je. Trošku rozkoušel seniory. A oni je tak věděli a mně šlo o to, že je rok 2018. A já jsem se ptal, 2018 od čeho? Je to fascinující, že lidé všech kultur a všech vyznání po celém světě respektují toto datum, že to je 2018 od Ježíše, od data, které se má za jeho narození. A tak Ježíš rozdělil opravdu historii na dvě poloviny. A já bych chtěl krátce mluvit dneska o tom velikonočním příběhu ještě do většího detailu, co se tehdy stalo. A k tomu, abychom ten příběh pochopili, tak je potřeba začít příběhem lidského hříchu a příběhem vůbec pádu člověka. Lidé někdy namítají nebo říkají, jestliže existuje Bůh, tak proč je na světě tolik utrpení? Proč něco Bůh neudělá s tím utrpením a s tím zlem, které na světě je? A to je určitě dobrá a správná otázka, sám jsem si ji mnohokrát kladl. Nicméně trvalo mi to dlouho, ale nakonec jsem pochopil jednu věc. Pochopil jsem to, že Bůh na počátku, když člověka tvořil, tak měl dvě varianty, měl dvě možnosti. Buď nás mohl stvořit jako lidi, kteří nikdy neudělají nic zlého, kteří budou naprogramováni dělat jen dobro. A v tom případě ale bychom byli skutečně stroje a víceméně automaty, něco jako tady ty nádherný klávesy. Ještě si tam, kde je to máš? Uvazu. Není tady tak na úbru používat, pane si. Mám takový matný pocit, že tohle by mohlo být C-čko. No tady? Ono to není už tady, ale tak už tady. A už jsem dělal chybu. A kdo ví, kde je C-čko? Tady? To je C-čko. Aha. Jde na tu klávesu. Když já na tu klávesu udeřím, tak ty klávesy nemají svobodnou vůli a když udeřím na C, tak oni musí hrát C. Oni nehrají nic jiného. Klávesy nebo jiný stroj nejsou schopni emocí. Nejsou schopni citů. Klávesy se nemůžou zamilovat. Že? Třeba do Tomáše. Tomáš se může zamilovat do kláves, ale klávesy se nemůžou zamilovat do Tomáše. A tak Bůh měl dvě varianty. Buď by nás stvořil jako roboty,
jako stroje, jako stroje, jako jsou klávesy, jako jsou kamery, které tady dnes máme, nebo hodiny, které visí na zdi. A samozřejmě i ty přístroje někdy zastávkují, ale a nedělají úplně to, co by měli, ale to je z jiných důvodů. A nebo tedy mohl člověka stvořit s tím ohromným darem rozhodovat se, s darem svobodné vůle. A to byla obrovská zodpovědnost a obrovské riziko. A Bůh ve své vševědoucnosti samozřejmě věděl, do čeho jde, věděl, jaké to riziko je. Ale přesto do toho šel a dal člověku schopnost rozhodovat se, schopnost lásky, schopnost citů, schopnost emocí, schopnost říct ano, schopnost říct ne. A bohužel člověk Bohu řekl ne. Člověk se rozhodl, Bože, víš, já si chci zkusit žít bez tebe, já si to chci zkusit udělat takzvaně po svém. Takový paradox někdy bývá, že právě ti lidé, kteří nejvíc namítají, proč Bůh něco neudělá s tím zlem, tak většinou zároveň říkají, já Boha nic nepotřebuju, co mi v životě neudělali tyhle moje ruce, tak nic jiného jsem nikdy neměl. Já Boha vlastně nepotřebuju. Takže na jednu stranu říkají, Boha nepotřebuju, a na druhou stranu říkají, že Boha potřebuju, aby Bůh teda zařizoval to, aby na světě bylo dobro. A já neříkám, že mám všechny odpovědi, že všemu dobře rozumím, ale trochu lépe jsem porozuměl tomu, o co jde. A víte, ta námitka zní, proč Bůh něco neudělá s tím utrpením, proč Bůh něco neudělá s tím zlem. A ta nádherná odpověď, kterou nám představuje kniha knih a kvůli které se rozdělila historie na dvě části. Ten krásný příběh zní, že Ježíš byl vlastně vtělením Boha, že Bůh přišel na tento svět. Kája předtím říkala, zapřemýšlejte o té písni, jsem přítel Boží. A teď, když člověk by zapřemýšlel na chvilku, opravdu se zastavil a zapřemýšlel nad touhle větou, že Bůh sám, stvořitel celého vesmíru, stvořitel člověka, stvořitel všeho, co je, se stal jedním z nás. Narodil se navíc ve stáji, pokorně a skromně, do obyčejné rodiny Josefa a Marie. Stal se člověkem, stal se jedním z nás. A právě proto, že on sám nikdy nezhřešil, můžeme pustit, já tady mám několik fotek z filmu Ježíš. Krásný film mimochodem. Nádherný, já to pořád, je to takový starobylý, starodávný film, já to pořád považuji za nejlepší film o Ježíši. A zhruba takhle nějak, já si představuji Ježíše, já se toho tohle obličeje nedokážu zbavit, protože ten film jsem viděl mnohokrát. Ale herec, který ho stvárnil nádherně, vyjádřil, když si představíme ty střihy z jeho života, jak procházel zemí, činil dobře všem, uzdravoval, jak byl hodný, jak byl milý, jak byl milosrdný, jak byl laskavý, jak byl i nekompromisní, tak Ježíš skutečně nikdy nezhřešil. A člověk nicméně zhřešil. Bible říká, všichni zhřešili a postrádají Boží slávu. Jestli prosím vás je tu někdo, kdo nikdy jste nezhřešili, tak můžete jít domů, to kázání není pro vás. A my ostatní, kteří jsme zhřešili, můžeme poslouchat dál. Všichni zhřešili. Je to v listu Římanům, se o tom píše podrobně, například Římanům 6.23, napsáno, že všichni zhřešili a ztratili Boží slávu. Když koncem 19. století vrcholila vědecko-technická revoluce, tak tehdejší humanisté se domnívali, že lidstvo už natolik dozrálo a natolik dospělo, že už nikdy v životě nebude žádná válka na světě. Znalci dějepisu to určitě budou vědět. A mysleli si, že člověk natolik vyzrál, natolik se zkultivoval, že už žádné další války nebudou. Přelomil se letopočet a přišla první světová válka. Příšerná válka. A když skončila, tak humanisté to nevzdávali a říkali, dokonce je to terminus technicus, označili to tehdy ve své době, že to nazvali poslední válkou, která povede k trvalému míru.
Já mu říkal, tak to byla ta poslední válka, která už povede k trvalému míru. No a víme, co se stalo dál. Já i dneska existují humanisté. Založili jsme si Evropskou unii a vlajkovou lodí té Evropské unie je, že jsme si založili Evropskou unii, aby už nikdy nebyla válka, aby už nikdy nebylo zlo. A já nechci nikoho z vás ani sebe strašit, ale nemůžu si pomoct, ale pořád někde hodně vzadu v povědomí se mi honí myšlenky na emigraci. Že třeba někdy bude dobré vystihnout ten pravý okamžik, ale věřím, že Bůh nás tady chce mít, ale víme jednu věc, že ani Evropská unie, ani vědecko-technický pokrok nevyřešil problém hříchu a nevedl a nemůže vést k trvalému míru. A tak lidé, když se na chvilku zastaví a zamyslí, tak něco uslyší určitě. A víte, dneska, když jsem si připravoval to kázání, jak jsem si říkal, že dneska jedna z takových vzácných komodit dnešní doby je ticho. A víte, to zkusit na chvilku, něco houká tady v pozadí. No, ale já věřím, že když na chvilku vstoupíme do úplného ticha, tak něco uslyšíme někde hluboce ve svém srdci. Kazatel 3.11, tak krásný verš Bible, kde stojí psáno, Bůh vložil lidem věčnost do srdce. Že nám do srdce vložil věčnost, jako touhu po věčnosti. A v tom tichu se to probouzí, v tom tichu se probouzí naše svědomí. Proto lidé někdy si pořád mají tendenci pouštět rádio, televizi a tak dále. A tam se probudí ta touha po věčnosti. Ale zpátky k tomu hříchu se chci vrátit. Ježíš byl jediný člověk, který kdy žil a bude žít na této zemi, který nikdy nezhřešil. A jak evangelia, tak všechny ostatní záznamy o jeho životě nenajdeme v tom žádné zlé slovíčko o něm, že by někdy zřešil. On nezřešil, protože byl Boží syn i lidský syn. Ale když potom byl nespravedlivě odsouzen, ten zelený čtvrtek v Getsemanské zahradě, byl surově zbičován, falešně obviněn a byl odsouzen k smrti ukřižování. A ta římská poprava ukřižováním, její součástí bylo i to, že to vodorovné dřevo kříže bylo naloženo těm odsouzencům na záda a oni s ním museli projít celým Jeruzalémem. Ježíš prošel celým Jeruzalémem až na vrch Kalvárie, na Golgotu, kde byl připraven už ten svislý trám. A ten vodorovný trám on nesl na zádech. A vodorovný trám, to je vlastně znamenko mínus. To je mínus. A Ježíšovi bylo na záda vloženo naše mínus. Moje a tvoje mínus. Moje a tvoje hříchy. Moje a tvoje nemoce. Čtu z listu, nebo z knihy Izajáš. Byly to naše nemoci, které nesl. Naše bolesti snášel. Byl proboden za naše přestoupení, zdeptán za naše provinění a dolehl na něj trest za náš pokoj. Jeho ranami jsme byli uzdraveni. Když Ježíš donesl ten trám až na Golgotu, tak byl přibit a spojen s tím druhým. A stalo se z toho plus. Z toho mínus, ke kterému jsme byli odsouzeni. Ježíš to proměnil v plus. A já věřím, že to není příběh z dávných dob. Já když se tady porozhlednu po tomhle tom sále, já tady vidím x lidí. Když se podívám ráno do zrcadla, tak vidím člověka, jehož život bylo jedno velké mínus. Do té doby, než, než jsem zakopl o Ježíše, nebo než jsem ve svém životě narazil na Ježíše. Byl to on, který mě hledal, byl to on, který byl mým přítelem už dávno předtím. Já jsem byl zmatený člověk, já jsem byl člověk, který,
který nevěděl vůbec, co se svým životem. Nebyl jsem vůbec vychovávaný ve věřící rodině. Vyrůstal jsem úplně v ateistickém prostředí, všude kolem sebe, mých kamarádů, nikdo nevěřil v Boha, když jsem vyrůstal. Ani to moc nešlo, ještě jsem stihnul minulý režim. Ale když jsem potom poznal Ježíše, tak on opravdu mínus mého života změnil v plus. Já jsem teď nedávno se vrátil ze Spojených států z Ameriky, z kolébky gospelu. Mimochodem jsem se tam setkal, to by se vám strašně líbilo teda. Jsem se tam setkal s černošským baptistickým kazatelem, takovým tím. A jenom si s ním chviličku povídat, a už to s ním šilo prostě. A chviličku jsme si povídali, pak jsme se modlili a on mě pozval, že příště, až tam pojedu, takže můžu tam u nich kázat. A to já se strašně těším úplně. A takový to, jak to znáte z těch filmů, takový ty dvě řady těch dřevěných lavic. A vepředu právě ten gospelový tým a jak to tam rozjíždí během té bohoslužby, skáčou mu dokázání různýma pokřikama, že jo, a s písněma a tak. A taky jsem tam potkal chlapíka, 75 let od Harlemu mohlo být. Motorkář, harleják, takový fousáč, takový mohutnej prostě na motorce. Jezdil celý život a on říkal, já jsem věřící teprve 5 let. On říkal, celý můj život byl úplně prázdný. Můj život byl jeden velký chaos. Všechno, prostě mnoho věcí bylo špatně. A on říkal, já teď těch posledních 5 žiju s Bohem, já žiju s Ježíšem. Na něm to bylo vidět, jemu zářily oči. On říkal, že teď dělá program pro další chlapy, kterým pomáhá taky poznat Boha a mají takovou nějakou 30-denní výzvu pro chlapy, kde chlapi ráno stanou, na každý den mají nějaký úkol, na jeden den třeba 30 kliků a první kapitolu Janova evangelia. Jo, na další den 20 dřepů a pomoc někomu potřebnému, rozlížet se přes ten den kolem sebe a najít někoho potřebného a pomoct mu. Víte, pro mě to bylo tak občerstvující, tak nádherný, vidět člověka. To byl ten nejméně pravděpodobný kandidát na to, že by z něj mohl být věřící člověk, že by mohl přijmout Ježíše Krista a stát se křesťanem. A to byl nádherný příběh toho člověka, kterého jeho mínus byl proměněn v plus. Že to není dávná vzpomínka z dávných dob. To je tvoje a moje dnešní současné mínus. Ať si sem dneska přišla s jakýmkoliv mínus, tak Ježíš na kříži už za to zaplatil, aby ho proměnil ve svoje plus. Věříš tomu? Ježíš toto kázal. A on v Janovi 11 řekl, amen, amen, kdo věří ve mne, i kdyby zemřel, bude žít. A kdo zemřel věříce ve mne, nezemře na věčnost. Věříš tomu? Věříš tomu? Jsi ten věřící, že zpíváte písničku. I'm a believer. Jsem věřící. Jsem ten, který věří. Věříš tomu? To už je na tobě. To už je mezi tebou, mezi tvým srdcem. To už si musíš ty sám zalézt do toho ticha a říct to Bohu. A já bych poprosil, jestli byste mohli už zase nastoupit. Krásný tón. Jsem to nerozladil, já jsem si tam s tím hrál, když se tady nebyl. Můžeme se prosím postavit na chvilku. Já bych chtěl, jestli můžete zavřít oči na chvilku a trošku se zaposlouchat. Ne do úplného ticha, ale v rámci těch tichých, krásných tónů. Po chvilku svoje srdce upřeli k nebesům, upřeli k tomu, co pro nás Ježíš udělal. Drahý Pane Ježíši, nemáme slov, kterými bychom vyjádřili naši vděčnost, naši úctu, naši radost, naši malinkatou lásku k tobě ve srovnání s tvojí obrovskou láskou k nám. Děkujeme.
Děkujeme ti za to, že jsi vzal na sebe to břevno, to obrovské dřevo, že když jsi byl zbičován, stýrán, falešně křivě obviněn, že jsi na sebe vzal to mínus. A když jsi vysel na kříži, tak podle Bible jsi na sobě vysloveně pocítil hřích, nemoce, vinu, deprese, smutek, pláč, nás všech. A vzal jsi to na sebe. Zaplatil jsi za naše viny. Potom se zahřmělo a stalo zatmění slunce na 3 hodiny. Tvé tělo bylo položeno do hrobu. 3. dne jsi vstal z mrtvých, protože smrt tě nemohla držet ve své moci, protože jsi nebyl pouhý člověk. Byl jsi ten milující Bůh, který nám dal svobodnou vůli. Když my jsme tu svobodnou vůli využili ke zlému, tak ty jsi šel a následky, které měly dopadnout na nás, jsi vzal na sebe. Pane Ježíši, jsme uvěřili tomu, že jsi vstal z mrtvých. Když tomu možná nerozumíme naším omezeným mozkem, naší myslí. Vyznáváme, že ty jsi Pán Pánů. A že jsi i náš Pán. Já se modlím za to, Pane, abychom dneska opravdu udělali veliký krok blíž k Tobě. Modlím se za ty, kteří tě ještě plně nepoznali, aby mohli udělat krůček k Tobě, pokud budou chtít samozřejmě. Ty jsi tak dobrý, Pane, ty nikoho nenutíš. Modlím se, Pane, za to, aby i tady dneska někdo udělal rozhodnutí, že změní svoje mínus v plus. A díky, Pane, za to, že tím plusovým znamínkem, které do nás vkládáš, že potom my můžeme chodit po tomhle světě a rozdávat ty plusy a stávat se těmi, kteří budou vyprávět o tom velkém plus, kteří budou roznášet úsměvy po tomhle světě, lásku, radost, to vše dobré, co ty nám dáváš. Drahý Ježíši, ty jsi Pán Pánu a Král Králu, my tě teď chceme ještě dál uctít, vyvýšit. Chvála tobě, Pane. Amen. Nádhernou chválu, kterou jsme tady už zpívali v loni. Já si nemůžu pomoct, já v loni, když jsme to zpívali, jsem cítil Boží přítomnost. Cítil jsem Boha tady.
se posadit, prosím. Můžete zůstat ještě. Doufám, že dneska už odcházíte s tím, že některé naše mínus, nebo všechny svoje mínus jste tady mohli odložit a že odcházíte s tím plus, že jste otevřeli své srdce a že vám to něco dalo. A než teda přejdeme k oznámení, máme oznámení, že? Tak, pro vás něco máme. Myslím, že merci francouzsky znamená děkuji, že moc vám děkujeme za to, že jste sem přišli mezi nás. Krásně. A jedna z věcí, na kterou jsou církve dobrý, teď zase humor, vtip, tak jsou sbírky, že jo? Církve vybírají peníze, že jo, lidi? To bylo odlehčeně, to bylo vtipem. Pokud máte, můžete, chcete, kdybychom dnešní sbírku nechtěli věnovat na činnost našeho sboru a plánované evangelizace, jak je tam napsáno, ale pro tenhle ten tým, pro gospeláky, chtěli bychom je požehnat i finančně a věřím, že se to třeba koupí nějaký nový mikrofon, doufejme, nebo něco, cokoliv, co vám pomůže. Nebo benzín, nějakou další akci, prostě cokoliv budete potřebovat. Sbírce by se měl hrát nějaký veselý tóny, že jo? Protože radostného dárce miluje Bůh. Kdo nechcete dát, tak přestírejte, že se ještě modlíte. Taky dobrý. Jsme v pohodě, jsme doma. Tak. Můžeme dál? Tak, tady je káva a čaj na tomhle slajdu. Slide. A chceme vás srdečně pozvat, už nějakou dobu děláme kávu, čaj po shromáždění, takže tam odkud jste přicházeli v té místnosti, takhle v té čajovně, tam, nebo v té přední místnosti, tak tam můžete si dát kafe a čaj. A pokud si je dáte, ceny jsou symbolické, určitě v kavárnách byste zaplatili trochu víc za to. A výtěžek jde na letní misijní výjezd naší mládeže do Bulharska, který chystáme na letošní srpen. Takže pokud chcete podpořit mládež tohoto sboru, která chce vyjet nebo vyjíždíme do Bulharska, tak si můžete dát kafe a čaj a posedět ještě popovídat si. A to je pro dnešek všechno. Původně jsem uvažoval o nějakém aprílovém žertíku na závěr, ale nic mi nenapadlo. Dnes apríle dneska. Takže já vracím ještě slovo na poslední písničku a potom už bude teda to kafe, čaj a mějte požehnaný týden. Oh,
Thank you.